Tak já jsem začínal v 11 letech, hrál jsem fotbal, kde mi to moc nešlo, a kamarád ze třídy hrál baseball. Já jsem viděl, že je to zajímavý sport a chtěl jsem to zkusit, takže jsem přišel na výběry do Ostravy a začínal jsem víceméně ještě na starém hřišti. Takže byly takové veselé ty začátky. Tak asi největší moment byl, jak jsem odpál homerun World Baseball Classic proti Nicaraguji v první směně. A bylo tam hodně diváků, krásné hřiště a víceméně asi jako nejlepší zážitek, co mohl být v té době. Tak asi první pozvánka byla tady na pražském baseballovém týdnu. Mě bylo v té době nějakých, teď nevím, 16 nebo 17 nebo 18 letům. A byla to první pozvánka, vím, že jsem byl trošku nervózní samozřejmě, a ještě teďka si pamatuju, že ten první start bylo, že se mi trošku třepala noha na palce, ale shodou okolností ten turnaj jsem byl nejlepší palkař, takže to docela vyšlo. Tak je to sen, je to pro nás sen určitě, myslím, že každý hráč v našem týmu chce se tam dostat. A připravili jsme se na to dlouho, ale obrovský sen, kde bychom se chtěli dostat. My ty cíle máme vždycky nejvyšší, chtěli bychom minimálně urvat palcku. Víme, že teď tento turnaj bude hodně těžký, že ty týmy budou hodně posílené různýma Američanama, ale já prostě do každého zápasu chci jít naplno a věřím tomu, že všichni kluci budou tak, aby jsme vyhráli každý zápas. My tu sílu máme, řekl bych, docela hodně konstantní a dokázali jsme už porazit výborné týmy a věřím tomu, že když se nám bude dařit, tak můžeme porazit i ty nejsilnější týmy z Evropy.